Rada hlavního města pověřila Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy přípravou urbanistické soutěže na celkové řešení Vítězného náměstí v Praze 6. To by se mělo týkat především zlepšení kvality života obyvatel, ale také dopravní situace. A to je důvod, proč se Institut plánování a rozvoje rozhodl vyhlásit mezinárodní architektonickou soutěž. To náměstí vlastně není dokončeno urbanisticky. Ten původní návrh ze začátku minulého století byl, že tam ještě vlastně na tom parčíku, kde dneska probíhají třeba farmářské trhy, tak tam ještě patřili nebo jsou v plánu budovy, ale primárně ta soutěž bude řešit veřejný prostor a dopravní řešení. Výstupem té soutěže bude územní studie, asi podrobnějšího typu, na kterou potom bude moct město, jednotliví investoři města, jako dopravní podnik, správa komunikací, osy a tak dále, budou moci navazovat. Vítězné náměstí je jedno z největších a nejmonumentálnějších v Praze. Jeho současné členění ovšem ani zdaleka neodpovídá vysokému dopravnímu zatížení a nefunguje ani jako centrální městský veřejný prostor. Je to další z náměstí, které dlouhá léta nebyla řešena ani dopravně, ani z hlediska veřejného prostoru, ani z hlediska vlastně vztahu institucí, které na tom náměstí působí. Je to místo celopražského významu, nese v sobě název náměstí, ale každý, kdo tam někdy byl, tak musí uznat, že to jako náměstí nefunguje. Asi nejdůležitější je, že bychom rádi z Vítězného náměstí zcela vymístili autobusy. Já si myslím, že to Vítězné náměstí je tak hluboko ve středu městské části Praha 6, že tady autobusové nádraží už nemá co dělat. Zcela nám tady chybí shromažďovací prostor na Praze 6. Rozhodně odmítáme jakákoliv mimouroňová řešení těch hlavních druhů dopravy, že by třeba tramvaj jezdila po estakádě nebo auta naopak. Mezinárodní architektonická soutěž, kterou na základě doporučení Rady hlavního města vyhlásil Institut plánování a rozvoje, je rozdělena do dvou kol. To první by mělo být ukončeno v druhé polovině června letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha.